Ivane, zpátky ke Spartě. Už jsme to nakousli. Ty jsi trénoval, co by kouč Sparty dvě sezóny, získal si dva tituly, bodová úspěšnost 80%, což v podstatě jsi jeden z nejúspěšnějších koučů v historii české nejvyšší soutěže. 20 let ses ale do České ligy nevrátil, přestože se netajíš tím, že by tě Sparta lákala. Od té doby měl jsi už nějaké námluvy, nabídky, jednání se Spartou během těch 20 let? Měl jsem jednou jsme se s panem Křetinským potkali kvůli tomu, když to je to tak 10, 15, 10 let, 15. To bylo za působení Františka Straky ve Spartě, pokud se nepletu ještě. A tehdy to proč nedopadlo? Nedopadlo to tehdy proto, protože Sparta vedla ligu asi o 9 bodů, hrála dobře. Akorát v lize mistrů prostě narazila na Lyon, který byl hodně silný v tu chvíli, dostali 5 gólů a já jsem ty zápasy viděl, Spartu jsem sledoval samozřejmě a musím říct, že jsem tam neviděl, že já to nějakým způsobem v tu chvíli o moc nakopnu líp. Jo. A takže jsem se dohodli, že se potkáme za týden dál a já jsem se byl podívat na pár tréninkách. Nahoře jsem seděl, aby mě nikdo neviděl. A ty tréninky fungovaly normálně. Tak to ještě má. František Straka vedl ten tým. Je to dobře, je to v pořádku, to už to fungovalo na tréninku. To člověk pozná, když se podívá na trénink, jak ty hráči reagují, jakým jsou koncentraci a jak ten trenér tam s nima vychází. A ten tým neměl problém žádný. Takže jsem říkal, že jako jo, ale že bych to nikam neposunul v tu chvíli, že to funguje a že bych do toho nešahal. Že to mužstvo funguje a když nebude fungovat, tak že jsem připravený, ale teď v tuhle chvíli to mužstvo funguje a že bych do toho nešahal. Což se nakonec ukázalo jako správné rozhodnutí, protože následovalo to nechvalně známé působení Jaroslava Hřibíka, který nebyl dlouho na lavici Sparty a dopadlo to z jeho pohledu špatně. Prostě ta doba nebyla asi správná na to převzít Spartu. Já jsem si necítil v tu chvíli, že by to byl moment, kdybych tam byl. A i fanoušci stáli za Františkem Strakou? Já si myslím, že to nebyla dobrá situace v tu chvíli mění trenéra, že by to nebylo ani pro mě, ani pro Spartu správná doba. Od té doby ale Sparta prošla několikrát hráčskou výsledkovou krizí. Spoustykrát, stejně jako teď nedávno, se skloňovalo tvoje jméno ve spojitosti s tím, že jsi vlastně hlavní kandidát, nejžavější adept na to, trenérské místo ve Spartě a fanoušci, odborníci se v podstatě i nahlas ptají, proč Ivan Hašek není trenérem Sparty. Spekuluje se o tom, že tam možná je nějaký problém s majitelem Danielem Křetinským. Nemůžeš do toho vnést trošku více světla? Já to nevím. Já nevím, jaký je problém, ale myslím, že když tak se zeptejte jeho. Ale já s ním problém nemám. Já jsem ve všech smlouvách, když jsem působil v arabském světě, tak jsem měl zakotvenou klauzuli, že můžu odejít. Všude. Vždycky jsem tam měl nějakou částku, za kterou můžu odejít a byl jsem připravený jí i klidně ze svých peněz zaplatit, abych se mohl vykoupit z toho klubu. A vždycky, když Sparta jednala o tom, kdo bude trenér, tak já jsem byl pod smlouvou někde, ale říkali nemůžu, protože jsem pod smlouvou. Teď jsem byl volný a stejně mě Sparta neoslovila, takže já si myslím, že to je úplně jedno, jestli tu klauzuli mám nebo nemám. Sparta zájem nemá. A tak to je. A mě to je nepříjemný se o tom bavit, protože i když se mě lidi ptají na to, tak jako se mi na to blbě odpovídá. Rozumím, že to je nepříjemný, protože je z tebe cítit, že tu touhu zvednout Spartu máš a že bys si zvěřil na to, že bys ji dostal tam, kam třeba asi podle tebe patří. Tak není to jenom o mě samozřejmě, je to o tom týmu lidí, který by do toho šli, ale já si věřím na Spartu, já jsem celou dobu celou tu kariéru, která byla, tak ty roky ve Spartě pro mě je nejlehčí práce s českýma hráčema, protože na to se člověk těší. Ty emoce, které k fotbalu patří, tak v tom cizím jazyce jsou jiný. Prostě ten pocit mluvit k českým hráčům, když v té Spartě je hodně cizinců, ale taky bych se určitě s tím člověk poradil, tak jsou jiný. A ty český hráči chápou věci daleko líp než v zahraničí. Takže. Mě mrzí, že s nima nepracuju, ale tak to je, prostě s tím se musím vypořádat a jsem přece jenom, kdyby ta nabídka přišla, máš už třeba předvybraný, řekněme, realizační tým, se kterým by si do toho chtěl jít? Tak já mám takový hrubý nárys, i když já jsem vždycky měl to štěstí, že, nebo vždycky ne, ale vím, že jedna z nejdůležitějších věcí je vybrat si ty lidi kolem sebe, který má člověk důvěru a s kterými se mu dobře spolupracuje a který jsou odborníci, jak po té fotbalové stránce a kterým asi sednete i lidsky. Takže to je jedna z nejdůležitějších věcí, která k tomu trenérství patří, mít spolu ten tým a já o těch lidech vím, který bych chtěl sebou.